Vystřižená scéna ve druhé části Harryho Pottera a relikvích smrti nám ukazuje draka, který se rozhodl pomoci Harrymu a hodil mu hůlku poté, co Voldemortovi odhalil, že jeho pokus o vraždu přežil. To pro nás může být náznakem toho, že drako je odvážný, což je vlastnost spojovaná s Nebelvírem. My se tak proto dneska podíváme na to, co by se stalo, kdyby byl Draco Malfoy v Nebelvíru. Pokud se vám video bude líbit, budu rád za like a nezapomeňte se v komentářích podělit se svou verzí příběhu. Příběh před rozdělením do kolejí by se odehrál přesně tak, jak ho známe. Draco by se potkal s Harrym u Madame Malkinové a Harryho první dojem by byl stejný. Rozhádání ještě před vstupem do Velké síně by tak zapříčinilo, že tito dva kouzelníci se rozhodně hned nestanou přáteli. Už se ale přesuneme k obřadu, který by ovlivnil Drakův život. Draco si sedl na stoličku a Minerva McGonagallová mu posadila na hlavu moudrý klobouk, který tentokrát musel přemýšlet víc než 5 minut. Nakonec ale k překvapení všech vykřikl. Draco se tak vydal si sednout mezi tím, co se na ní upírali oči všech v sále. Po staletí dlouhé rodinné tradici byl zařazen Malfoy do Nebelvíru, koleje, která se Zmiozelem nemusí ze všech nejvíc. Následující dny byly pro Draka nepředstavitelně obtížné. Dostal se do obdobné situace jako Albus Potter, ale s tím rozdílem, že jeho rodiče nebyli zdaleka tak schovývaví. Lucius považoval Drakovo zařazení do koleje za zklamání a jeho rozhořčení klesalo jen pomalu. Narcisa byla oproti tomu o něco hodnější, ale také nebyla z koleje svého syna nadšená. Ještě snad horší situace nastala v Bradavicích. Draco se pokusil v nebelvírské kolejní místnosti šířit názory, které odmala přijímal od svých rodičů a jejich spojenců, ale setkal se s jejich razantním odmítnutím. To vedlo k tomu, že se Draco cítil osaměle, protože neměl ani své dva kumpány, Kreba a Goyla. Tohle jsou Kreb a Goyle. A já jsem Malfoy. Draco Malfoy. Draco by se tak stal poměrně uzavřeným a svoje názory v Bradavicích moc nekomunikoval. Další změnou je Drakova neúčast ve fanfrpálovém družstvu, protože úplatek Luciuse Malfoy byl odmítnut a ve druhém ročníku Draka bylo tak složení nebelvírského týmu stejné jako v prvním roce. Lucius už v této době Drakovu kolej poměrně přijal a snažil se, aby byl jeho syn lepší než Harry Potter. Nedovedl si totiž představit, že by Draco byl horší než studenty jiné koleje než je Zmiozel. Jinak ale nebyla zápletka prvních tří knížek moc ovlivněna, takže by došlo k cestě za kamenem mudrců, otevření tajemné komnaty, u které by akorát nepadlo obvinění Draka jako Zmiozelova dědice a ve vězni z Azkabanu došlo i k útěku Siriuse Blacka. Zajímavá proměna by ale čekala Draka, který se sám uzavřený do sebe začal více věnovat černé magii a zdokonaloval se v ní díky volnému času, který netrávil šikanováním ostatních. Z Draka se tak postupně stával mocnější a mocnější kouzelník, protože měl dostatek času na to zlepšovat své schopnosti. Serpensortia! Když pak ve čtvrtém ročníku došlo k návratu Pána Zla, Draco i jeho rodina by ho podporovali stejně jako před jeho úpadkem. V pátém ročníku by se pak Draco připojil do vyšetřovatelského sboru Dolores Umbridgeové. Díky němu by se i začal bavit s některými zmiozelskými studenty a dal by se dohromady s Krebem a Goylem, kterým by k okouzlení jejich nepříliš chytrého mozku stačilo pár kouzel, které se Draco naučil během let, která trávil vesměs o samotě. Nová skupinka byla ale umírněnější, což lze přisuzovat hlavně prostředí, ve kterém se Draco předchozích 5 let pohyboval. V létě pak po fiasku svého otce na ministerstvu zaujal Draco jeho pozici mezi smrtijedy a stal se jedním z nich. Část z nich na něj pohlížela s určitou odtažitostí kvůli jeho koleji. Voldemort ale vnímal Nebelvír jako něco, co Draka víc spojuje s Albusem Brumbálem a byl to tak další důvod, proč by měl dostat Draco za úkol bradavického ředitele zavraždit. Jak to ale bylo tentokrát se Severusem Snapem, který nebyl ředitelem Drakovy koleje? Zatím by se i tak vypravila Narcisa a prosila ho, aby na Draka dával alespoň skrytě pozor. Tato dohoda by byla stejně jako v knížkách potvrzena neporušitelným slibem. Vytáhni svou hůlku. Severus tak v následujícím roce Draka pozoroval a dával na něj pozor, ale nikdy se přímo do jeho aktivit nezapojil. Průběh roku pak byl stejný jako známe z knížek. Draco se svými kumpány Krebem a Goylem zkoušel opravit rozpívavou skříň. Harry si také díky sdílení stejné kolejní místnosti všiml, že Draco se chová podivně a jeho podezření na to, že je smrtijed, by tak bylo ještě větší a i s větší náležitostí by ho předával dál, ovšem bez výsledku. Velký zlom by ale nastal v momentě, kdy byla rozpívavá skříň opravena a do Bradavice se dostali smrtijedi. Proběhlo by tak setkání na astronomické věži, kde by Harry přihlížel tomu, jak Draco nedokáže splnit svůj úkol a zabít Albuse Brumbála. Severus Snape ale splnil úkol, který dostal a Brumbál tak zemřel a smrtijedi uprchli z hradu. Toto setkání a moment, kdy Draco, který byl dobře vycvičený v černé magii a mířil na Brumbála, se stalo ale důležitou změnou. V Drakovi totiž rezonovala slova Albuse Brumbála. Draco, kdysi jsem
znal chlapce, který se ve všem rozhodoval nesprávně. Albus Brumbál se svými slovy na draka zapůsobil. Přidej se na správnou stranu, drako, a můžeme tě schovat spolehlivěji, než si vůbec dokážeš představit. A co víc, můžu ještě dnes vyslat členy řádu za tvou matkou, aby ji také ukryli. Tvůj otec je momentálně v bezpečí v Azkabanu. Až přijde čas, dokážeme ochránit i jeho. Přidej se na správnou stranu, drako. Nejsi přece vrah. Tyto a další Brumbálova slova pomohla drakovi, aby si uvědomil, že doopravdy nechce stát na straně lorda Voldemorta. Drakovi ale dál probíhal vnitřní souboj dvou názorů mezi tím, co se vydal se smrti Jedi pryč z Bradavic. Během potyčky, která se odehrála u Malfoyových, už byl drako víceméně rozhodnut, že nechce dál pokračovat v cestě, kterou si zvolil kdysi jeho otec, a nepotvrdil tak Harryho identitu a také se nebránil jeho pokusu vzít mu hůlky. Než se podíváme na bitvu o Bradavice, tak můžete napsat do komentáře slovo bitva, pokud chcete vyhrát přívěšek s relikviemi smrti. Nezapomeňte ani na odběr, pokud nechcete, aby vám uniklo žádné další soutěžní video. Před bitvou o Bradavice se drako rozhodl nepřidat se k ostatním odcházejícím studentům, ale zůstal v Bradavicích s Krebem a Goylem. Těm ale neřekl o svém plánu a vydal se do komnaty nejvyšší potřeby sám. Když se v ní setkal s Harrym, Ronem a Hermionou, tak začal vysvětlovat, proč chce taky porazit lorda Voldemorta. Harry drakovo vyznání považoval za pravé a přijal tak jeho výpověď, a Hermiona zase přijala drakovu omluvu za to, jak se k ní po celá léta choval a jak ji občas nazýval. Ron se s drakovým obratem smířil až po bitvě, ale ještě předtím následovalo zničení diadému Roveny z Havraspáru, které měl na starosti drako díky zubu Baziliška. Poté, co se smrti Jedi a Lord Voldemort vrátili z lesa a vyzývali bradavické studenty, aby se připojili do jejich řad, tak drako odmítl a zůstal mezi ostatními studenty. Po smrti Lorda Voldemorta a konci druhé kouzelnické války pak unikli Malfoyovi Azkabanu díky činu Narcisy Malfoyové v zapovězeném lese a díky obratu draka. Ten se poté oženil s Astorií Greengrassovou, se kterou svého syna Scorpiuse vychovával bez přesvědčení, že čistokrevní kouzelníci jsou nadřazení, a to právě díky letem, která strávil v prostředí mudlorozených studentů a kouzelníků, kteří toto řazení odmítají. I když se drako vyžíval ve sbírání předmětů souvisejících s černou magií, tak svoje znalosti nabité během osamělého studia nevyužíval. Stejně tak neodsuzoval mudlorozené a nepovažoval mudly za odpad, i když nemůžeme mluvit o tom, že by je měl nějak moc v lásce. Ještě vás ale možná napadá, jak vypadal drakův vztah s Harrym a ostatními Stria. Rozhodně se nedá mluvit o přehnaném přátelství, ale drako a Harry by už neměli problém se spolu normálně pobavit a párkrát si spolu dokonce i zašli na máslový ležák. Tak s Ronem a Hermionou byl o něco málo chladnější, ale už se také nejednalo o nepřátelství. Jak by vypadala vaše verze příběhu? Budu rád, když se o ní podělíte v komentářích, a nezapomeňte ani na odběr, aby vám už žádné další video neuniklo.